A ten první trénink, tak to chodíš jako na nějaký fitko, nebo to je sparring jako ráno hnedka? Nejčastěji mývám ráno trénink, třeba dneska se svým trenérem právě lapy, individuální trénink. Mhm. Skupinový tréninky máme odpoledne, třeba včera odpoledne jsme měli sparingy. Tvrdý, zase tam přijeli nějaký, jsme jako nejlepší gym tady u nás v Česku a jezdí k nám odevšať se pobít, takže včera tam byli ukrajinský boxeři, strašné války, jako to včera to bylo milionkrát horší, než s tím blbečkem, co jsem šel v sobotu, že jo? To chápu, tím, no. To byla hra pro mě, že jo, jenom o to udělat co největší show. Já jsem vlastně chtěl dostat do druhého kola, proto jsem ho, já jsem ho pořádně nezbyl, nebylo jak. Já jsem chtěl, aby prostě poznal, co to je stát proti někomu, jako jsem já, zesměšnit ho a zastavit dobrý. Tohle zlo. No, tak se to rovnou můžeme vrhnout. Hele, u toho kleše, ty se teda myslíš, že je to zasimuloval konec toho prvního kola? Jo, jsem přesvědčený, že jo. A i mi to nějaký lidi potvrdili, je to herečka a pózer. Aha. No tak ono zase upřímně, jako nech se nechat jako od tebe zabít, tak... No. Ono, když na každém videu ukazuje, že ti takhle podřízne krk, že tam umřu a že outsider zesměšní profi zápasníka, že si bere celkově moje jméno, moji rodinu takhle do pusy, přeháněl to strašně. Takže ten si zasloužil strašný trest. Já nevím, jestli jsi to sledoval, no, ale... Já jsem právě totiž chtěl pochopit, jo, protože já jsem neviděl všechny ty tiskovky. Jeden beef přišel takový strašně zajímavý. Já jsem okrát slyšel, že tady nějaký Mad Warrior, tady má beef s nějakým s gangsta bojem. Gangsta boj, no. What the fuck? Prostě že jo. Poč, jakoby. Takže jak to teda celý vlastně jako... Kde se to vůbec vzalo tohle? Ale popravdě já jsem měl k němu nenávist už od těch Clashů předtím, a to já jsem nesledoval Clash of the Stars, ale samozřejmě... Když jsi tam o tom slyšel prostě. Ne, TikToky, videa, ne, ale poslední kapka bylo, když vystříkal svýmu soupeři takhle na... Na Before the Clash, takhle seděli naproti sobě a pepřákem mu vystříkal oči. Prasárna, takže jsem mu na Instagram samozřejmě jsem mu poslal nějaký videa. Já jsem věděl, že bydlí kousek ode mě, že jezdí do Prahy a to. Taková ostuda, co udělal bojovým sportu, tak říkám, tak počkej, až se potkáme my dva. Chtěl jsem prostě, ještě si natočil něco, víš, jak jsem mu říkal, já jsem to už byl úplně vytočený. Jsem takhle doma s holkou a koukám na to. Celý jsem se úplně červený, to říkám, tohle nebude tady existovat. No, on si to ještě krysák takhle natočil, takže tam už to ve mně bopnalo, že jsem věděl, že se ho nemůžu odchytit jenom na ulici už, že už měli natočený video a mě už jsem to posral tím, že jsem psal na Instagram celkově. No až prostě byl ten Clash of the Stars kolik? To byla čtyřka. Čtyřka. Předchozí, jasně. Tak. A jelikož on byl velkým fanouškem a hlavně moje přítelkyně, to taky musím zmínit, ta je největším fanouškem toho Clash of the Stars, ta mě úplně přemluvila, že tam chce jít. Takže já už jsem se na to napil předtím, než jsme tam šli, protože jinak já jsem šel do... Tehdy to byl můj jako ještě v podstatě nepřítel Lesy, že jo, protože jsme byli po té válce, že jo, takže mi to bylo nepříjemné. Já jsem hlavně viděl, jako ten zápas jsem dneska viděl a vy jste tam byli hodně ostříno, že? Tak. Po tom zápase ještě, že jo? Tak, tam to bylo fakt divoký, až neuvěřitelný, jak toto. No, takže jsme tam prostě jak lešli a nechal jsem se vlastně, nebo sám jsem, nechal jsem se vyhecovat prostě, než bych to za normálních okolností neudělal, že bych takhle před tolika lidma udělal jako studu, jako že bych takhle vyzýval takovýhleho dobytka, jako. Ale věděl jsem, že ta jediná moje příležitost, že je 10 metrů ode mě, takže jsem jenom vstal z té židla a šel jsem si pro něj. Běžel tam kolem ringu. Jo. OK. No a z toho to vzniklo. A z toho to vzniklo. A pár týdnů na to se objevily videa, jeho tam bránila jeho holka, jo. Pozor. Hmm. Já jsem si tam vstoupil předklec a jeho holka ho musela bránit, abych mu něco neudělal. No a za pár týdnů asi jsem to rozleželo v hlavě a najednou vyšlo video, jak Mavara, rozsekám tě, pojď si to dát v Clashi. Pak ještě vycházely videa, že proti mě půjde bez rukavic a tak. No a až to došlo do tady toho bodu. Já si říkám, jako nějaký půd své záchovy třeba, že lidi mají, tyjo. Tak asi nemají. Vůbec. Asi on si myslel, že na tom udělá mnohem víc čísel, když takhle jako se dokáže postavit mě, ale pohřbil se tím. No já mám taky pocit. Já to vnímám tak, že on to není jen o těch prachách, on to je i o tom, jako jak jsi vnímaný prostě, že jo. A on je úplně jedno. Když jsi za čuráka, tak budeš pořád za čuráka, že jo. Prostě. To podle mě je to nejhorší. Ale tahle maska, to je strašně špatně.
a on je ještě z bohaté rodiny a na těch videích, co byly jako před zápasem, se točí klasický videa, co dělá člověk jako před tím zápasem, jak na tom je a tak. A on se tam chlubí sousedama, že tam bydlel nějaký prezident, tamhle tady politik, jo, a že já bydlím tady v Řepích, ty vole. No. A ty, to je dobrá adresa, ty vole. No. Už to je písnice, už to nemůžeš změnit nikdy. Já jsem na Řepy hrdej, ale prostě tady toho člověka těžce nenávidím. Jo, tak to je zajímavý. To je fakt strašně jako absurdní býv. A já jsem se tomu totiž musel napsat, jo. To se k tohoto jako stávalo pořád, protože mně přijde totiž divný, že ty jako profík by se nechal vytočit od nějakého prostě jako frajera na kleši, chápeš? Ale jo, není jenom jen tak někdo, to je ultrazmrt. Jo, takhle. Já to nedokážu říct jinak. Teď to je veřejný zlo. Veřejný zlo, po kterým ještě můžu šáhnout, chápeš? Jasně. To jako neberu jako příklad politiku a tak, že jo, s čím nemůžeme nic dělat. Tady to jsem ještě zastavit mohl, takovýhle blbečka, co mi leze do mýho rajonu a ještě do bojových sportů a ještě si hraje na gangstra nějakýho. Okay. To mě extrémně uráželo, to ti říkám jako kluk ze streetu, jo, že les prostě dít nesmí. Ještě takhle dělá frajera, Bůh ví, kolik mladých kluků, takhle na něj, kolik ho sledovalo a nedej bože, by se v něm někdo vzlížel nebo si chtěl udělat podobnou masku, jako má on. Takže, jasně, chápu. Takže jsem to chtěl úplně celý jako zastavit, jako zničit ho. No a já se zeptám ještě jednou, tohle to se ti už někdy stalo jako předtím, jako v K1, v MMA, v Oktagonu, jestli tam byl nějaký jako podobný vyhrocený fight, který se jindy s někým měl. To samozřejmě, tak příklad už jsme se bavili s tím Lesem, že jo? Okay. A Les je sportovec a byl. Jasně. A momentálně jsme jako obchodní, prostě dělali jsme spolu business, libovej, že jo? Kamarádi teďkon už, protože je to fakt profík a je to fakt sympaťák. Tehdy jsme akorát prostě, tak to bejvá, poznáte se s někým v nesprávný čas na nesprávném místě a občas pak po letech zjistíte, že to tak vůbec být nemusel. Jo, že? Takhle se je zajímavý člověk, no, on se zdá jako jaký strašný flegmatik. Že mají strašný, úplně jedno. Profesionál. Já pak nechápu, jak on prostě může sedět na těch tiskovkách, tam mezi dvouma, jak to říct nějak slušně, mezi dvouma blbcema. Říkáš to dobře. Jo, skloničky a tam lítají všechno. Tam, on tam sedí jako a stát, on kýpá úplně face, úplně no, poker face, úplně. Přesně, úplně. A nic? A nic, nerozhodí ho to a drží tu svoji notu. Naprostej profík, abych tohle v životě nedokázal, lísknul bych jednomu i druhýmu. Hajzlové. Přitom předtím jejich zápasem s Lesem to bylo taky strašně vyhrocený. To každý dosloval Oktagon, tak věděl, že tohle to bude na krev. Ten je úplně první zápas. Jo, takhle. A teďka právě jak si brali ruku na tom kleši, tak to bylo všude na internetu, že to je historie, se píše tady podání ruky Mavara a Lesiho. Byl z toho nadšený lidi.